Ale nevidíme kameny. Hej, tak to mi hraje, jako já jsem ti to musím zastavit, ale já mám tak všechno, že ptáky budem. Takže na základě internetu, ale Můžete se na telefonu a budeme to dělat. Já bych to vnímali, ale my jsme to včas chtěli nějak zkestit a udělat to. Thank you.
Jak si to vyřešíme, že jsme na tom dali, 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 že jsme na t